Dnes si připravíme vepřovou krkovici s bramborami, cuketou a pestem. Jako první si orestujeme krkovici. Já už jsem tady tu krkovici nakrál na nudličky a jenom lehce okořením, spíš jenom pepř, sol jenom lehonko, protože celé to jídlo potom dokončíme pestem, které je samozřejmě už samo o sobě také osolené, tak abychom to celé nepřesolili. A vzhledem k tomu, že se jedná o krkovici, tak nebudu dávat ani žádný olej. V případě, že by bylo málo, že by se toho sádla uvolnilo málo a maso by se špatně restovalo, tak můžu vždycky přidat. Takže pro začátek takhle na sucho orestujeme na nudličky nakrájenou krkovici. Souběžně s tím si tady nakrájím česnek na plátky. Bude to takové hodně česnekovo-bazalkové jídlo. Ten česnek můžu klidně orestovat trochu na barvu, vůbec nic se neděje. Jediné, co se nesmí stát, aby se ten česnek spálil, to samozřejmě nejde. Potom je hořký, ale kdyby byl lehce dozlatovat, tak se vůbec nic neděje. Jako další tady mám připraven vývar, takže jen co bude maso dostatečně orestované, jen co bude česnek orestovan, tak podlijeme vývarem. Stahuji na mírný plamen a pod pokličkou dusím do měka. Tak zatímco se nám maso dusí, brambory a cuketu opečeme na olivovém oleji. Brambory vařené ve slupce i se slupkou opečeme na barvu. A cuketu, která se přece jenom tepelně připravuje trošku kratší dobu, přidáme až za chvilku. Nicméně si ji mezi tím můžeme také nakrájet. Jednoduše na nějaké tvary. A jen co se brambory opečou aspoň ze dvou stran, tak přidáme cuketu. Potom si ještě nakrájím tady ty šery rajčátka, stačí na půlky. Cuketu společně s bramborami můžu také trošku okořenit. Brambory a cuketu máme opečené, maso je dušené, takže můžeme přistoupit k dokončení toho našeho dnešního pokrmu. Bude to poměrně jednoduché. Dívejte se dobře. Obsah tady té jedné pánve přidám k tomu masu. Promíchám. Už se to ani nemusí vařit. Já už to vypnu. Ono se to celé hezky obalí tou tekutinou, která tam ještě zbyla. No, musím se vám přiznat, že jsem se při přípravě tady toho receptu inspiroval takovým tím klasickým domácím receptem, kdy zděláme třeba vepřovou pečeni ze sobotního oběda a zděláme ji k večeři tak, že všechno dáme do pánvičky a orestujeme společně a často si říkáme, že to je vlastně ta večeře lepší, jak byl původně ten oběd. Takže něco podobného mě inspirovalo k tomu, abych připravil tady to dnešní jídlo a úplně nakonec přidáme pesto. A to bude samozřejmě ta dominantní složka té chuti. Přidám ještě rajčata. Ty samozřejmě stačí, když se jenom lehce prohřejou. A můžeme servírovat. Rozdělím porce na talíř. No a potom bych ještě dozdobil sýrem grana padano. Nejenom dozdobil, ale i dochutil. Oblinky. A lístky bazalky. Konec trošku pepře a máme hotovo. Já doufám, že vás tady ten rychlý, ale velice chutný recept zaujal, že si ho sami doma připravíte, no a já se budu těšit na setkání s vámi opět při vaření na našich stránkách kuchynelidlu.cz.